Krásné adventní dopoledne, vážení přátelé. Před více než měsícem jsme vzpomínali a oslavovali jsme 25. výročí 17. listopadu. My jsme k této příležitosti naše škola uspořádala velkou společenskou akci, která proběhla v tělocvičně naší školy. Při této akci vystoupil nový hudební soubor. Zpívali jsme jednu velmi slavnou píseň Oh Freedom. Naopak naši školu navštívila manželka velvyslance Spojených států amerických. Byli jsme samozřejmě připravili nikoliv americký repertoár, ale náš bářský. Zahráli jsme houmeskou muzikou velmi aktuální píseň Neber si ty, můj synečku, pro peníze pášu. Blíží se Vánoce a samozřejmě, abychom trošičku připomněli i tu atmosféru vánoční krásnou, tak vám zahrajeme jednu vůbec z nejslavnějších, nebo jeden z nejslavnějších barokních koncertů. Je to koncert Antonia Vivaldiho Čtveroční dob. Bohužel nemáme tolik času, abychom slyšeli celý koncert, zahrajeme vám pouze čtvrtou větu Zimu a z ní část Largo. Takže metalkon s doprovodem komorního flétnového zvukového souboru.
Poslední skladbu, kterou vám zahrajeme, je skladba naopak velmi autora opomíjeného, neznámého, zapomenutého. Je to autor opět barokní, Jiří Třanovský. Předpokládám, že nikdo z vás to mělo v životě neslyšel. Je to autor, je vrstevníkem třeba Adama Michny z Otradovic, velmi slavného barokního autora. Jiří Třanovský totiž doplatil bohužel na politickou situaci v době 17. století, pobyty na Bílé hoře jako evangelický farář, byl nucen emigrovat přes Polsko na Slovensko a tam se tak dobře uchytil, že Slováci považují jako slovenského autora, jako slovenského autora, ten je naopak velmi známý, až tam působil pouze 4 roky. My jsme si připravili jeho nejznámější skladbu, kterou pravděpodobně budete znát, ona se v podstatě hraje zpívá jako česká krásná koleda. Tentokrát vystoupí opravdu plný hudební soubor, dokonce i s trumpetami. Budou hrát, tento soubor má zhruba 50 členů. Já věřím, že se vám to bude líbit a opět jsme zvolili formu concerta grossa, opět střídání malého kvarteta, velkého souboru a bude to gradovat až do úplného finále a myslím, že i Georg Friedrich Händel by měl z nás radost. Takže příjemný poslech a krásné Vánoce.